Krásný den, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video je inspirované formátem, který je hodně populární teďka v zahraničí. Jmenuje se to obvykle něco jako moje kosmetická taštička, kdybych nebyla beauty guru. A vlastně velké blogerky, které zkouší spoustu různé kosmetiky, tady do tohohle formátu vybrali produkty, které se myslí, že by měly rády a používaly, i kdyby nedostávaly spoustu věcí na vyzkoušení, kdyby se prostě nevěnovaly tomu, co dělají, to znamená, nebyly by teda ty beauty guru. Já si o sobě sice nemyslím, že jsem beauty guru, ale jsem docela dost velký blázen do kosmetiky, víte, že zkouším opravdu spoustu produktů, ale říkala jsem si, že by bylo zajímavé tak nějak projít tu svoji kosmetickou skříň tady za mnou a vybrat produkty, které si myslím, že bych prostě měla ráda a které by mě bavily a vyhovovaly mému stylu, i kdybych toho doma neměla tolik a kdybych tolik jakoby nebaštila ten beauty svět. Nicméně ještě než se dostaneme k té samotné kosmetické taštičce, tak bych vám strašně moc chtěla poděkovat za vaši odezvu na moje poslední video, což byl ten tutoriál na burgundy líčení. A mě opravdu překvapilo, kolik z vás mi napsalo, že se vám to líbí a hlavně kolik z vás vůbec tam ten komentář zanechalo pod tím videem. To je snad video s největším počtem komentářů za poslední dobu a musím říct, že u videa s tutoriálem jsem to opravdu nečekala. Takže moc děkuju a budu samozřejmě ráda, když budete komentovat u všech mých videí a případně mi klidně napište třeba, co byste chtěli vidět, jestli by vás zajímalo nějaké jiné tematické líčení a nebo úplně jiný formát videa. A určitě mi dávejte svoje tipy do komentářů, a protože v nejbližší době pro vás chystám opravdu hodně videí a moc ráda natočím i něco na vaše přání. Tak a teď už se teda vrhneme na tu kosmetiku. Mám ji tady docela hodně, není to tak, že bych z každého typu produktu vybrala jenom jednoho zástupce. Vybrala jsem to, co si myslím, že prostě u mě v kosmetické sbírce má svoje nepostradatelné místo. Spousta z toho jsou produkty, které si kupuju opakovaně, už jsem je prostě doma měla vícekrát, nebo rozhodně vím, že si je půjdu koupit hned, jak mi dojdou. No a ve výsledku teda je z toho takováhle kosmetická taštička, která je pořád docela jako plná. Myslím si, že pro spoustu lidí by tohle to bylo až kosmetiky, ale pro mě je to teda taková moje, řekněme, ultimátní ideální kosmetická taška. Většina těch produktů, které tam jsou, tak jak říkám, buď je mám opakovaně, anebo jsou to produkty, kterým kdyby se něco stalo, třeba bych je ztratila, rozbila, tak bych si je určitě koupila znovu. Tak, já jsem si to tady tak nějak před sebe vysypala a rozstřídila a zkusím to vzít v pořadí, v jakém obvykle kosmetiku nanáším. Myslím si, že spousta těch produktů vás nepřekvapí, hlavně kdo mě sledujete pravidelně, tak si myslím, že většinu těch produktů, nebo určitě asi všechny ty produkty už jste v nějakém videu viděli. No a kdo mě teda sledujete, tak i víte, že úplně jako nepoužívám nějaké primery na každodenní bázi, ale produkty, které mám ráda na té pozici primeru, jsou různé rozjasňující produkty a když jsem tak procházela to, co mám aktuálně doma, tak si myslím, že nezastupitelné místo u mě má Charlotte Tilbury Hollywood Flawless Filter. O tomhle produktu jsem mluvila už mnohokrát, já ho mám už vlastně od loňského roku a od té doby se u mě objevuje pravidelně, byl i v top produktech za minulý rok, takže už se o něm nebudu úplně moc rozkecávat, je to takový ten multifunkční rozjasňující produkt, který prostě můžete použít jako primer, přimíchat do make-upu nebo použít jako tekutý rozjasňovač. A myslím si, že i kdybych jako neskoušela, kde co mi přijde pod ruku, takže k tomuhle produktu bych se určitě propracovala, protože myslím si, že od Charlotte Tilbury je to jeden z takových těch nejvyhypovanějších, nejslavnějších produktů a spousta lidí to používá, i takových těch, kteří se třeba líčení nevěnují jako jejich hlavní činnosti tady na YouTube. Viděla jsem to fakt u strašné spousty lidí a ten hype naprosto chápu, mě tenhle ten produkt vyhovuje na 1000%. Jinak prosím vás, samozřejmě většina produktů, které tady budou, jsou produkty, které jsou hodně známé, protože to je i způsob, jak jsem třeba na ně narazila. Já samozřejmě tak nějak sleduju ten beauty svět, ale nejvíc doporučení, nejvíc tipů mám samozřejmě z YouTube a z Instagramu. Takže spousta těch věcí, které tady uvidíte, jsou opravdu takové ty extra profláknuté. A výjimkou není ani make-up, a to sice konkrétně tady ten It Cosmetics CC Cream. Tohle to je teda CC Cream
ale je poměrně dost krycí, řekla bych, že je tak jako lehčí až střední krycí make-up, takže na CC Cream je to určitě full coverage, tak jak tady na tom píšou. Tohle to je produkt, který je na trhu, myslím si, že nejméně nějakých 6 let, ale možná déle. A je to produkt, který je strašně známý, spousta lidí ho má rádo a mě právě fascinuje, že spousta lidí ho má rádo i dneska, když vlastně už těch make-upů existuje daleko víc, ale já to chápu, mě tenhle ten produkt taky naprosto vyhovuje. Vypadá trošku jakoby divně, když ho nanesete na pleť, nesplyne s tou pletí okamžitě, ale když mu dáte pár minut, aby se jakoby prohřál a sednul si na té pleti, tak podle mě umí udělat krásný finish a já jsem s ním opravdu velice, velice spokojená. Jinak tohleto je ta originální varianta, mají ještě matující variantu pro mastnou pleť a nějakou rozjasňující pro suchou pleť. Ty jsem neskoušela, takže nemůžu porovnat, ale tady ten originál mám hrozně ráda. Teďka dodělávám ten odstín Fair, ten už je prakticky téměř potřebovaný a už mám náhradní balení doma, protože tohle je produkt, který používám fakt strašně ráda. Produkt, který bych si asi normálně vůbec nekoupila, kdybych ho právě nezaznamenala na YouTube a spousta mých oblíbených blogerek o něm nemluvila, tak je tady tenhle ten Chanel Fresh Water Tint, což je takový tónovací gel, řekněme, který dodává na pleti opravdu jenom takový jemňunký nádech. Nemá to v podstatě žádné krytí. Někdo to zařazuje mezi primery, někdo to zařazuje mezi make-upy. Upřímně řečeno, já bych to asi jako make-upem nenazvala, protože si myslím, že vám to nedodá v podstatě žádné krytí. Dodává to jenom takový krásný, zdravý, svěží nádech a je to něco, co já jsem používala letos téměř celé léto a jak můžete asi vidět, tak už mám docela dost spotřebováno a jsem si 100% jistá, že tenhle ten produkt si koupím znovu, jakmile ho dopotřebuju, přestože je teda nesmírně drahý. A jak říkám, asi kdyby nebyl tak vyhypovaný, tak bych po něm nesáhla, ale rozhodně toho nelituju a rozhodně do něj půjdu znovu. Takže Chanel Fresh Water Tint za mě určitě ano. Tak a produkt, který mám docela nově, mám ho teďka asi měsíc, měsíc a půl doma, ale mám ho fakt ráda, používám ho často a hlavně se mi hrozně líbí ten finish na pleti, je Make Up For Ever Reboot Foundation. Je to podle mě relativně novinka u Make Up For Ever, ne jako úplně čerstvá, ale myslím si, že přišel na trh letos, nebo aspoň já jsem ho zaznamenala teprve letos. A je to make-up, který má takové lehčí až střední krytí, rozhodně to není jako plně krycí make-up, ale dá se trošku navrstvit, takže jako úplně plné krytí z ní nedostanete, ale můžete ho místy dát trošku víc, pokud potřebujete, ale vypadá hlavně úplně skvěle na té pleti. Oni tady píšou, že by měl rozjasňovat, vyrovnávat, zpevňovat, hydratovat a vyrovnávat tón pleti. A nevím, jestli má jako úplně tolik vlastností, nepovažovala bych ho za nějaký jako pečující produkt, ale na té pleti vypadá neskutečně přirozeně a má takový projasňující finish. Myslím si z toho důvodu, že bude vhodnější spíš pro normální až suší pleť, asi to nebude nic na mastnou pleť. Ale jako i když ho mám takhle chviličku, tak jsem si ho vysloveně zamilovala. Tohle je odstín Y225, myslím, že Marble se jmenuje. Na mě začíná být bohužel teďka trošku tmavší, takže si asi budu muset koupit ještě jeden odstín, abych to měla čím ředit, ale fakt se mi ten finish líbí a rozhodně je to produkt, ke kterému se vracím moc ráda, takže si myslím, že tady v té ultimátní taštičce si momentálně zaslouží rozhodně být, protože je fakt jako na té pleti suprový. Tak, potom jsou tady korektory a tady já mám dva dlouholeté favority. Tohle to jsou fakt produkty, které používám opakovaně a roky a je to Maybelline Fit Me a Catrice Camouflage. Neřeknu vám vůbec, kolik jsem každého z nich spotřebovala, už mám x-tou flaštičku. Maybelline Fit Me používám snad od té doby, co vyšel, Catrice Camouflage od té doby, co se u nás dal sehnat, protože jednu dobu byl tak vyhypovaný, že se běžně nedal vůbec koupit, ale oba dva mám velice ráda. Jsou tak akorát krycí, na pleti mi krásně sedí, nelezou mi do vrásek,
nejsou jako suché, takže já jsem s nima fakt spokojená. Vím, že ten Catrice kamufláž někomu přijde hodně suchý, já s tím problém nemám, ale prostě tohle to jsou moji oblíbenci. A musím říct, že díky těmhle těm dvěma korektorům nemám vůbec potřebu pátrat po nějakých high-endových variantách, protože mě fakt skvěle sedí a i ten výběr odstínu už je teďka trošku lepší a jako tohle jsou prostě za mě topky. Tak, co se týče setting pudru, tak myslím si, že je spousta pudrů, které jsou takové jako vyhypované, třeba ten od Laura Mercier. Já mám doma někde takovou malou miniaturu, rozhodně není špatný, takže myslím si, že ten bych tak jako tak jednou vyzkoušela. Ale upřímně řečeno, co se týče takových těch základních setting pudrů, tak v celku jakýkoliv pro mě funguje. Já nemám extrémně mastnou pleť, takže nepotřebuju super matující ten pudr. Stačí mi cokoliv jednoduchého, jemně mletého, čím jako zafixuju ten make-up a to se dneska dá sehnat docela dobře i v drogérii. Když jsem teda pátrala ve své sbírce, tak jsem objevila tady ten NYX HD pudr a tohle to je něco, co mám asi už po třetí, možná po čtvrté. Používala jsem ho dávno v době, kdy jsem ještě nenatáčela, ani třeba u nás ta značka nebyla tolik známá. Myslím si, že ten úplně první jsem se snad objednávala, když jsem bydlela v Anglii a za mě skvělý setting pudr. Nemám mu co vytknout, je jemně mletý, funguje hezky, a takže tenhle ten si myslím, že by se tady objevit měl. A takový můj oblíbenec na zafixování korektoru pod očima je tady ten banana pudr od Essence. A ku podivu je nesmírně jemně mletý. Já občas z pudry od Essence mám ten problém, že jsou takové jako krupičkové trošku, že jsou prostě hrubší, ale tenhle ten je super a na zafixování korektoru pod očima je úplně parádní. Já ho teda nepoužívám na celý obličej, na to je na mě moc žlutý, ale jinak je to pudr, který je super a jak říkám, na ty základní pudry jako na celý obličej já se úplně nepotrpím na nějaký high-end nebo nevidím v tom tak dramatický rozdíl, takže si myslím, že tyhle ty pudry by u mě byly víc preferované než nějaké high-endové. Tak a potom tady mám pudr, který už mám druhé balení, to předchozí jsem v podstatě úplně spotřebovala, zůstal tam jenom takový ten malý rámeček kolem dokola, ale jinak jsem ho spotřebovala úplně a je to vlastně pudrový make-up, je to Studio Fix Foundation, myslím, že se to jmenuje od MACu, já ho mám v odstínu NC20 a to je teda klasický barvený pudr, který je opravdu hodně krycí. Já ho ráda používám, když chci jako lehčí make-up, anebo když nepotřebuju make-up, chci jenom lehce sjednotit pleť a vlastně zmatnit ji. Obvykle ji používám v kombinaci s některým z těch korektorů, které jsem vám teďka ukazovala, tím jakoby upravím oční okolí, což je pro mě takové, řekla bych, zásadní místo, kde obvykle dávám nějaké krytí, protože mám kruhy pod očima, mám je prakticky pořád. Takže tam jako potřebuju více krytí, ale jinak třeba hodím na obličej jenom tady tohleto. Ono to trošku krytí má v základu, dá se to vrstvit, ale pozor, pokud máte suchou pleť, tak se toho nedá dát moc, protože jinak to vypadá na té pleti opravdu hodně pudrově, ale lehká vrstva funguje, myslím si, že pro všechny typy pleti, mastná pleť věřím, že bude moc dát i větší vrstvu, ale pro mě je to takový základní produkt, pokud jde o krycí pudry a jak říkám, mám ho už po druhé a myslím si, že se k němu zase vrátím, až tady tenhle ten spotřebuju. Není to něco, co používám každý den, ale má to takové stálé místo v mojí kosmetické sbírce. Co se týče dalších produktů na obličej, tak si myslím, že bez ohledu na to, jak moc se věnuju kosmetice, nebo bych se třeba věnovala nebo nevěnovala kosmetice, tak produkty, které by v mojí pudrové sbírce měly místo, jsou určitě produkty od Hourglass. To je podle mě taková jako ikona na trhu, že by mě to neminulo asi ani kdybych se tady tak jako nebavila tím beauty světem.
A já musím říct, že mám ráda úplně všechny ty produkty. Fakt jako všechny typy těch produktů, ať už se jedná o ty projasňující pudry, nebo o rozjasňovač jako takový, nebo tady ty tvářenky jsou úplně dokonalé, tady tahle ta korálová, nejoblíbenější na léto, bronzer, skvělej. Prostě tahle ta paletka, konkrétně tahle paletka obsahuje úplně dokonalé odstíny pro mě. Ale celkově ta konzistence, ten efekt na té pleti, jako já jsem velkým fanouškem Hourglassu a myslím si, že prostě bych byla, i kdybych nebyla takový blázen do kosmetiky a rozhodně si plánuju několik z těchto věcí, které jsou v té paletce, koupit opakovaně poté, co je dospotřebuju. Tak, kromě toho Hourglassu tady mám ještě dva produkty, které si myslím, že mají jako nezastupitelné místo v mojí kosmetické sbírce a asi by ho měly vždycky. A prvním z nich je tady tenhle ten bronzer od značky Fenty Beauty. Já ho mám v odstínu Shady Biz a mám teda miniaturu, protože byla součástí nějaké sady miniatur, kterou jsem si myslím si, že přivezla z Kanady. Nicméně tohoto je skvělý odstín pro mě a ta konzistence toho bronzeru je úplně dokonalá. Pokud máte rádi matný bronzer, ale nechcete takový ten echt matný, echt pudrový, tak tohleto je podle mě úplně jako geniální konzistence a myslím si, že snad u všech lidí, u kterých jsem ty bronzery viděla, tak si je chválili. Neuvědomuji si, že bych viděla nějaké zásadní negativní recenze na tenhle ten bronzer. A ta text textura je matná, ale je taková až téměř krémovo-pudrová a na tom obličeji vypadá neskutečně přirozeně a ten matný efekt není jako takový ten špatně pudrově matný, ale je takový svěží matný. Nevím, jestli to dává úplně smysl, ale tohle je geniální bronzer a pokud ho někdy spotřebuju, tak si určitě koupím i plné balení, protože to je fakt jako asi nejlepší matný bronzer, který jsem vyzkoušela. Vysunul z nějakého takového pomyslného piedestalu i třeba můj oblíbený Hoola bronzer od Benefitu. No a mám tady ještě jednu tvářenku. Tohle je tvářenka, kterou už mám po druhé, je od MAC a je v odstínu Baby Blush. Je to z té jejich základní standardní řady tvářenek. Tahle tvářenka je matná, nevím teďka, jaký je to finish. Je to Sheer Tone Blush, ale je jako matná. Sheer Tone znamená, že je spíš jemněji pigmentovaná, ale dá se krásně navrstvit. Tuhle tvářenku mám už po druhé. Byl to první produkt od MAC, který jsem si kdy koupila. Myslím si, že to bylo poprvé před nějakými 8-9 lety. Tu původní jsem téměř celou spotřebovala. Už jsem v ní měla vidět pánvičku, pak mi by bohužel spadla, rozbila se. No a asi před 2 lety jsem se rozhodla, že prostě ji znova potřebuju. Je to takový hnědorůžový odstín. Myslím si, že to je i docela hezké vidět na té kameře. A je to takový ten neutrální odstín, který se hodí úplně ke každému líčení. Bez ohledu na to, jestli je to výrazné líčení, jemné líčení, a jestli je studené nebo teplé, prostě pro mě dokonalá univerzální tvářenka. A tím, že je matná, tak se hodí i prostě v okamžiku, kdy třeba nemám úplně jako dobrou pleť. Ty Hourglass tvářenky jsou nádherné, ale mají lesklejší finish a pokud ta pleť prostě zrovna není úplně jako, nemusí být úplně perfektní, oni za stolik nezvýrazňují tu texturu, ale prostě když má člověk fakt nějaký jako špatný den anebo jednoduše chce matnou tvářenku, tak tohle to je úplně skvělá varianta a já musím říct, že ji mám fakt ráda. To, že jsem si ji koupila po druhé, je, myslím si, jasným důkazem. Tak já koukám, že tohle bude dlouhé video, tak doufám, že vás to pořád ještě baví. Přesuneme se do kategorii očního make-upu a tam mám teda několik produktů, u kterých jsem nemusela přemýšlet, že bych si je jako koupila znovu, protože spoustu z nich i znovu mám. První věc, kterou bych určitě měla a už jsem měla v minulosti a celou spotřebovala, je Paint Pot od MAC. Já ho mám teďka v odstínu Lying Glow, předtím jsem měla světlo takový narůžovělý, ten byl Painterly, myslím, že se jmenuje. Používala jsem to tenkrát jako primer, používám to jako primer i teďka a je to podle mě jeden z nejlepších výrobků nebo nejlepších produktů, který můžete použít jako primer. Plus ty Paint Poty jsou tónované, takže se dají použít i samostatně jako krémový oční stín, pokud prostě jste na nějaké ultra jednoduché líčení. Ale já to teda používám jako primer a je to můj nejoblíbenější primer vůbec. Produkt, který už mám taky asi po druhé nebo po třetí a už ho opět dokončuju, je tahle ta tuška od Catrice na obočí. Je to úplně obyčejná ořezávací tuška a já ji mám v odstínu. Myslím si, že je to 20 něco, něco
Date with Ashton, nebo tak nějak se to jmenuje. Je to prostě takový s takovým šedým podtónem. Myslím si, že to je dvojka, ale nejsem si úplně jistá, když tak budete to mít v popisku dole pod videem. A tohle to je tuška, která jednak mi barevně skvěle sedí a jednak se mi s ní skvěle pracuje a dobře mi drží a dobře vydrží. Tohle to už je teda skoro na konci, zbývá tam fakt jenom jako trošku, ale já jsem tenhle ten konkrétní kus začala používat loni někdy před Vánocema nebo o Vánocích, takže de facto mi vydržela téměř celý rok a myslím si, že za nějakých 80 korun nebo kolik ta tuška stojí, je to opravdu jako skvělá investice. Produkt, o kterém absolutně nepochybuju, že by byl v jakékoliv mojí ultimátní taštičce, jsou řasenky od značky Maybelline. Protože ty používám od té doby, co se líčím, což je od nějakých 13, 14, 15. Já jsem začala poměrně brzo, asi ve 13, respektive v době, kdy já jsem měla 13, to bylo fakt hodně brzo. A tenkrát jedna z mých prvních řasenek byla ta Maybellinka, taková ta Great Lush se myslím jmenuje, má takový ten ikonický růžový obal se zeleným tady tím vrchníkem a tu jsem měla mnohokrát, myslím si, že ji pořád ještě vyrábí. No a potom, když přišla tady ta řada Colossal Voluminous, tak z té jsem měla snad úplně všechny řasenky, které u nich vyšly a používám je doteďka. Sice to víc střídám, těch dobrých řasenek je teďka na trhu spousta, ale prostě Maybellinky jsou pro mě topka z drogerie, moje nejoblíbenější řasenky a vždycky, když nevím co, tak prostě sáhnu po Maybelline řasence. Nikdy mě nesklamaly. Myslím si, že jsem od Maybellinu neměla vysloveně špatnou řasenku. Jasně, některé jsou trošku lepší, některé jsou horší, někdy mi třeba víc sedne kartáček, někdy ne, ale jakože bych narazila na vysloveně špatnou řasenku, to si vůbec nepamatuju u Maybellinu. Pokud ano, mohlo se to stát samozřejmě, ale nevybavuju si to. Takže řasenka od Maybellinu, to je rozhodně základ mé kosmetické taštičky. Tak, teď se dostáváme k očním stínům a to je kategorie, kde já jsem asi jako úplně největší blázen. Já mám prostě doma strašné spousty paletek a hrozně ráda zkouším nové paletky. A kdo mě sledujete, tak to víte, je to prostě hrůza, je to mor. Nicméně, když jsem se zamyslela nad tím, po čem jako sahám nejvíc nebo co je jako mému srdci nejbližší, tak vesměs zjišťuju, že tak nějak nejbližší jsou mi spíš ty menší paletky. Takže pokud bych nebyla kosmetický blázen, tak bych určitě spíš měla ve svojí sbírce nějaké menší paletky. Myslím si, že co by mě určitě neminulo, jsou tyhle mini paletky od Natasha Denona. A konkrétně mini glam paletka je asi moje úplně nejoblíbenější z těch, které doma mám. Já mám skoro všechny teda ty mini paletky a ta mini glam, to je prostě, to je láska, je to aktuálně asi moje nejoblíbenější mini paletka a myslím si, že tohle to by byla jako moje ultimátní paletka, po které bych sahala pořád a pořád a myslím si, že i budu pořád a pořád, i kdybych ten zbytek svojí kolekce doma neměla. Velmi podobně je na tom další paletka od Natasha Denona, tentokrát to není teda mini paletka, ale je to jedna z těch jejich malých pětipaletkových stínů. No a je to teda Camel palet a tahle ta paletka má v sobě takové ty, jak název napovídá, Camel odstíny, což jsou takové ty barvy, po kterých já sahám úplně nejvíc, když vlastně jako nevím co. Když nemám chuť úplně se líčit, dělat si nějaké jako přechody, nějaké, nevím, prostě super líčení, tak sahám po něčem takhle jednoduchém, neutrálním. Většinou zkombinuju nějaký základní matný stín, trošku na to nanesu nějakých třpitek, což je úplně skvělá tady tahle ta bronzová třpitivá barva, ale dá se s tím udělat i jako výraznější líčení. A tohle to je vlastně první paletka od Natasha Denona, kterou jsem si koupila a většinou jako první si koupím to, co mě láká úplně nejvíc. V té době teda ta mini glam ještě nebyla na trhu, takže tohle to si myslím, že bych si koupila tak jako tak. Ta paletka je fakt skvělá. Jinak pokud jste nezaznamenali, tak Natasha Denona rozšířila svůj sortiment na české Sephoře a už se tady dá koupit spousta těch pětistínových paletek a spousta i těch velkých paletek. Mimo jiné i ta glam paletka a bronz paletka, které nedávno vyšly a jsou velice populární, takže pokud by vás to zajímalo, můžete mrknout.
No a potom si myslím, že věc, kterou bys určitě do svojí kosmetické sbírky zavedla dříve nebo později, tak by byla paletka od značky Charlotte Tilbury. A to z toho důvodu, že já mám ke značce Charlotte Tilbury nějaký jako zvláštní citový vztah, který vůbec netuším, jak vznikl, ale prostě mám tu značku ráda, i když si myslím, že není jako něco super výjimečného. Nemyslím si, že by její produkty byly něco, co by vám jiná značka nenabídla. A jsou i dost drahé, ale i přesto je mám nesmírně ráda. No a opět tentokrát ukazuju první paletku, kterou jsem si od značky Charlotte Tilbury kdy pořídila, je to Exaggerize. Tohle je opravdu jako světlá paletka, plná takových jemných odstínů. A přestože od Charlotte Tilbury mám víc paletek, tak po téhleté sahám asi nejčastěji. A opět, prostě je to první, kterou jsem si pořídila, protože mě nejvíc lákala. Takže i pokud bych ty další neměla, tak si myslím, že tahle ta by se dříve nebo později v mojí sbírce objevila. Tak a poslední produkt na oči, který tady mám, tak je tenhle ten stín od Hourglass. Je to jejich Scattered Light Glitter Eyeshadow. Tohle je v odstínu Ray. Je to vlastně taková bronzová základní barva, ve které jsou stříbrné třpytky. Opět produkt, který jste u mě mohli vidět už mnohokrát. A já musím říct, že tohleto je produkt, který by se ke mně asi dostal dříve nebo později. Jednak já mám ráda tu a tam něco hezky třpytivého a tohleto jsou podle mě takové krásné, jemné, sofistikované třpytky. Nic extrémního, navíc dobře drží, neopadávají během dne, ani i když máte trošičku spadlejší víčka, jako mám já. Takže tohoto je produkt, který mám velice ráda a vlastně dokáže ozvláštnit i velice jednoduché nalíčení, když prostě udělám jenom jednobarevné oči, úplný základ a potom trošku naťupám tady tohodle na pohyblivé víčko nebo jenom lehce na dřasy. To oko to úplně rozsvítí, rozzáří a myslím si, že tohle je produkt, který bych určitě do své sbírky zařadila. A mám ještě jeden v odstínu foil, který je takový zlatavý a ten mám taky moc ráda, jenom ho teďka nějak nemůžu najít, takže vám ho tady neukážu, ale jinak si myslím, že tyhle ty stíny jsou taky úplně skvělý. Tak, blížíme se do finále, konečně. Koukám, že tohle video bude mít asi půl hodiny, tak doufám, že vám to nevadí, ale vím, že spousta z vás má dlouhá videa ráda, takže tohle to je speciálně pro ty z vás, kdo ho prostě mají rádi. No a dostáváme se teda do kategorie ne péče o rty, ale barev na rty, tedy rtěnek. A produkt, který mám už po druhé, možná dokonce po třetí, je tahle ta rtěnka od Rimmelu. Je to z řady Kate Nude a je to odstín 45. A tohle to je pro mě perfektní nude odstín. Tahle ta je teda úplně nová, já jsem nedávno tu předchozí vyhazovala, protože už byla taková jetá, ale tohle to si kupuju opakovaně, je to tady z téhle ta nude řady a je to taková perfektní jako nude do růžova, což já mám hrozně ráda a je to skvělý odstín, ať už k jemnému nalíčení nebo třeba k výrazným kouřovkám, jako prostě za mě moje nejoblíbenější nude barva. Další dva odstíny taktéž v takové té spíš jako nude sekci, ale trošičku jiné. První, co tady mám, Charlotte Tilbury Pillow Talk, respektive její Legendary Matte Lipstick v odstínu Pillow Talk. Opět produkt, který si myslím, že bych si dřív nebo později pořídila, protože je to prostě ikonický produkt. A tohle je nádherná rtěnka, má takový, řekla bych, saténový finish, není to taková ta echt matná rtěnka, přestože se teda jmenuje matná. Na rtech je velice příjemná. Já mám jediný trošičku jako v uvozovkách problém s tou rtěnkou. Na všech obrázcích, kde jsem ji viděla, tak ta rtěnka působí, že je právě jako nude růžová. Na mě jde hodně do hněda a do broskvova, takže úplně jiný odstín nude rtěnky, než jsem zvyklá. Ale zase k některým lookům to skvěle jde, takže ve výsledku jsem ráda, že ji mám. Já jsem si ji kupovala online, takže jsem ten odstín jako prostě viděla jenom na těch fotkách, ale i když na začátku jsem byla, řekněme, nemile překvapena tím odstínem, tak ve výsledku je to jedna z mých nejpoužívanějších nude rtěnek. A jsem s ní fakt strašně spokojená, takže tahle ta se myslím, že by u mě tak jako tak byla. No a rtěnka, kterou jsem vůbec vlastně netušila, že nutně potřebuju, a respektive ten odstín je Peach Blossom od MAC.
A tohle to je zase taková ňútrtinka s broskvovým, možná i malinko korálovým nádechem. Rtinky od Meku já mám ráda, vím, že někomu nesedí, ale já jich mám tedy doma několik a jsem s nimi velmi spokojená. A speciálně mám ráda právě rtěnky, které jsou ve finiši, kterému se říká cream sheen, což jsou rtěnky, které jsou jako krémové a jsou tak řekla bych středně krycí. Není to ten luster finish, který je takový jako poloprůsvitný, ale nejsou to ani takové ty jako opravdu hodně krycí rtěnky. A tohle to je prostě skvělý svěží odstín, který já používám hodně teda na jaře a v létě a vypadá podle mě úplně, úplně skvěle. Takže tohle to je zase rtěnka, o nich si myslím, že by určitě v mojí kosmetické taštičce dříve nebo později skončila a až ji spotřebuju, myslím si, že po ní sáhnu znovu. Stejně tak znovu plánuju pořídit odstín sirup od Meku, který teďka vám neukážu, protože ho nemám. Měla jsem ho téměř celou tu rtěnku jsem spotřebovala. Ten zbytek už potom nevypadal úplně použitelně, ale v rámci programu Back to Mac plánuju vrátit pět produktů do Meku a nebo pět obalů od produktů do Meku a potom si právě vzít rtěnku sirup za to, protože to je taky takový nadčasový ikonický odstín. Je to teda pro ty, kdo netuší, tak já vám dám link dolů do popisku, můžete se podívat, ale je to taková mauve růžová rtěnka, takový ten klasický nadčasový odstín, který si myslím, že bude slušet spoustě lidí. Poslední rtěnka, kterou tady dneska mám, je ta červená, kterou mám na rtech. Je to od Clarins, je to Jolie Rouge v odstínu 742 Jolie Rouge. Jolie Rouge je řada těch rtěnek a tento odstín se přímo jmenuje Jolie Rouge. A je to teda nádherná červená barva. Myslím si, že to můžete na mě vidět. A pro mě je úplně geniální. Jediné, co tahle tartěnka je krémová, takže moc nedrží. A tudíž pokud třeba si ji chci vzít během dne, tak není úplně dobré jako jíst nebo pít, protože má tendence se rozmazávat. Ale ten odstín je úplně skvělý a musím říct, že si myslím, že jako dobrý odstín červené rtěnky opravdu, jak se říká, by měla mít každá žena. A já jsem tady v tomhletom našla svoji geniální červenou. Je to odstín, který si myslím, že mi velice sluší. Nevím, co si myslíte vy, ale já si teda myslím, že jo. A rozhodně, pokud bych někdy tuhletu mini rtěnku spotřebovala, tak bych si koupila plné balení, protože to je fakt jako, řekla bych, že tohle je prostě moje pravá červená. Tohle je teda miniatura, která byla v nějaké vánoční dárkové sadě, ale ten odstín je normálně v nabídce a je samozřejmě v plném balení, takže tohle je moje ideální červená. Tak a máme před sebou poslední dva produkty v tomto dvouhodinovém videu a prvním z nich je Fenty Beauty Gloss Bomb a tohle je odstín Fussy, což je teda ten s tím růžovým nádechem. Nejlepší lesk na rty, který jsem kdy vyzkoušela. Jako neměla jsem prostě lepší lesk na rty. Nádherně se třpytí, nádherně se leskne, i se lehonce třpytí, on má takové jemňonké třpytečky, ale není to takový ten jako extra třpytivý, nepřirozený efekt, co některé třpytivé lesky můžou mít taky. Navíc má docela dost toho pigmentu na to, že to je taková jemná růžová, tak ta jemná růžová vynikne i na rtech. Věřím tomu, že v ostatních odstínech, protože mají i nějaké tmavší, takže to bude ještě jako výraznější ten pigment. A tohle to je prostě fakt jako nejlepší balzam, teda nejlepší lesk na rty, který jsem kdy vyzkoušela. No a na pomezí takového, řekla bych, lesku a balzámu je poslední produkt dnešního videa a to je tady tenhle ten, jak se to jmenuje, Oil Infused Tint od značky NARS. Tohle to je v odstínu Orgasm. Je to první oil tint, který zavedli. Dneska už ho mají ve více odstínech. Letošní léto, myslím, že byly čtyři nové odstíny, ale tohle je teda ten první a patří do té ikonické série odstínu Orgasm, kde mají tvářenku, rtěnku, lesk, no prostě všecko. Teďka dokonce mají celou sérii Orgasm, kde jsou i paletky očních stínů, takže tam jako najdete všechno, ale mě tady na tomhle nejvíc vyhovuje ten odstín. Celkově ten produkt je velice příjemný na rtech, to si jako rozhodně nestěžuju, ale nejvíc mě sedí ten odstín, který se krásně rozvine do takové růžovo-korálové a zejména v létě vypadá nádherně, svěže, ať už jste nalíčená nebo nejste nalíčená, tak tohleto ty rty krásně osvěží. Tak jo, to je celý obsah tady téhleté velké tašky a tohleto jsou takové
taková moje, řekla bych, ultimátní make-upové produkty. Když bych teďka si musela vybrat ze svojí kolekce to, co si třeba odvezu, nevím, na měsíc, na dva, na tři někam, tak tohle to by byla ta kosmetická taštička. Samozřejmě spousta produktů, které doma mám, tak je mám moc ráda, jinak bych je doma neměla. Já nejsem sběratelem kosmetiky, produkty, které mi nesedí, tak posouvám dál, takže v zásadě všechno, co teďka doma mám a už jsem to použila, už jsem to otestovala, tak jsou produkty, které mám ráda a ráda se k ním vracím. Ale jsem sem vybrala takové ty opravdu ultimátní a hlavně takové ty produkty, které si myslím, že bych prostě doma měla, i kdybych tady ten make-up nebo tady ty beauty videa a tak dále neměla jako koníček a neměla to jako velkou zábavu, že se tady i třeba po večerech jen tak jako sama líčím, abych se uklidnila. Takže tohleto si myslím, že by opravdu bylo v takové té mojí ultimátní sbírce nebo ultimátní kosmetické taštičce, i kdybych všechny ostatní musela dát pryč. Tak já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Budu moc ráda, když se v komentářích podělíte o to, co by se případně nacházelo v nějaké vaší ultimátní kosmetické taštičce, co byste si vy třeba vybrali někam sebou na další cestu, nebo kdybyste se někam stěhovali a mohli si vzít jenom omezené množství produktů, nebo prostě jakkoliv to chcete pojmout. Budu moc ráda za případně i vaše tipy, co bych třeba mohla ještě vyzkoušet. No a pro dnešní video to bude asi úplně všechno. Doufám, že jsem vás úplně neunudila, že vás to bavilo, i když je takhle dlouhé. No, pokud ano, tak to určitě vyjádřete tím, že dáte like. Pokud ještě neodebíráte můj kanál a chtěli byste vidět spoustu dalších kosmetických videí, tak nezapomeňte dát i odběr. A já se už u dalšího videa budu opět těšit na viděnou. Ahoj!